protože my už dávno víme, že nadzlato a bohatství je moudrost a uvážení či, že Eldorado není kde si dávce, ale docela blízko v našich srdcích a v našem vědomí. Jeho pravé jméno je láska, mír a porozumění. Nosíme v sobě a ptát se na ně, to je naše přirozená povinnost. Děkujeme. Byly krásné odposlechy tady do tři.